Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, girl? Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's before go. I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking back here on my toes, toes. Trying not on my clothes, clothes. Boys blowing up my phones, phones. Drop top and playing our favorite CDs. Loving up to the parties. Trying to get a little bit tipsy. Své poroce. Jako první k nám přichází producent a manažer skupiny Ektáze, pan Chemický Lády, prosím to bez. K nám přichází známý zpěvák, lídr kapely Ekstáze, Anaconda Vogue, potlesk! Bobe, Bobe, jaká je tvoje parketa? Sport, zpěv, talent? No tak samozřejmě sex. Občas drogy, ale prachy, to je na kemelo. Bob Anaconda! Poslední z porodců je dáma, je to moderátorka televize Smršť, Radana Nedechová, potlesk! Malej dělínke v malém domčeku a jsem spokojný. Paní Radana Nedechová z Lukavce! Vážení přátelé, přejeme vám příjemný večer! Jdeme! Tady hospodu, máme tady stadion, máme tady univerzitu, mrakodrapy. No, mrakodrapy má dneska každý, ale kino, kino tady vůbec nemáte, my nekeci. Pane Šopík, máme tady kino. Ne. Ale tak, paní, máme tady kino. Máme tady kino? Jo, máme tady kino. Máte, nemáte, máme tady pohodu, máme tady štorce, skoček, ale kino tady vůbec žádné nemáme. Vážení přátelé, teď vám první soutěžící ukáže, co všechno v Děrně máme. Přivítejme dechovou hudbu Děrničanku! Máme hospodu,
Nikdy neviděla, toto je opravdu originálne a ja myslím, že k tomuto kolorinu to patrí.